další pokračování úspěšných adrenalinových závodů, ve kterých se tentokrát zmocníte formulí. Můžete závodit online až se 255 hráči na jedné trati, kde budete moci srovnat své síly se hráči po celém světě, nebo můžete hrát offline a získávat medaile. Cílem hry je dojet z formulí až na konec trati za co nejkratší čas. Při neúspěšném pokusu se vrátíte na start pomocí stisknutí příslušné klávesy. V závodech online se můžete zúčastnit až 8 módů. Například hru na kola, časový limit, akrobacie, okruhy, pohár a nebo hru na týmy. Čím lépe se umístíte, tím více dostanete bodů. V režimu offline závodíte proti jednomu protivníkovi v různých obtížnostech. Po zajetí jednoho kola dokonce uvidíte na trati svoji minulou formuli, se kterou jste se snažili zajet nejlepší čas v minulém kole. Budete tak mít rychlý přehled o tom, jak jste jeli a jak jedete v aktuálním kole. Trati je ve hře požehnaně, ale komu tento počet nestačí, může si také vytvářet vlastní tratě pomocí propracovaného a zároveň jednoduchého editoru a zahrát si polan nebo ve splitu s přáteli. Formuly si můžete různě nalakovat a dokonce si na ní můžete dát českou vlajku. Hru si dokonce můžete vychutnat ve 3D, jenom budete potřebovat speciální brýle s modrými a červenými sklíčky. Druhý díl Trackmania Stadium patří mezi ty oddychové hry. Rozhodně zde nehledejte zabavení typu Need for Speed nebo Burnout, ale najdete zde výzvy k zajetí nejlepšího času v šílených tratí, které opravdu někdy dokážou vyvést z míry. Na druhou stranu vás hra může připravit na rychlé reagování a správné projetí prudké zatáčky, nebo rychle reagovat na překážky na trati. Velké plus je, že hra podporuje split screen, takže si můžete zablbnout na trati se svým kamarádem u jednoho počítače. Dokonce ke hraní ve splitu nepotřebujete joystick, hra podporuje hraní dvou hráčů na jedné klávesnici. Trackmania Stadium hodnotím 6 body z 10. Hra sice dokáže zabavit, ale náročné hráče nedokáže udržet po dlouhou dobu. Multiplayer online vás za chvíli omrzí a nakonec vám zbyde editovat vlastní tratě, ve kterých budete drtit svého kamaráda ve split režimu nebo v místní síti. Hra se v této době nachází v otevřeném beta testování, takže pokud hledáte závodní hru, u které se chcete vyblbnout s kamarádem, Trackmania 2 Stadium vás na nějaký čas zabaví.